Pojď pro mě, vole. Bys si chtěl dolů, jo. Pojď. Koušatej, jdeme. Tak, utíkej. Psa, čau. Jen tě pokuše. Ne, vajca ti roztrhá. Na to. Ne, ty kluček, on je to, pohodě. Kde mám paničku, kde má? Jako, je to blbý, ale i když ti seberou bráchy, tak jakoby s náma nemáš vůbec začíně. Sedni si. No, já vím, já jsem... Nebudem zapadnout, jakoby... Čekaj. Můžu jenom? Prosím, chtěla bych říct to Neovi skrz to, že chápu, že jsou to tvoji bráchové, ale zároveň nejsou pod ochranou nějak náma a neví nic o nás. Nejsou ani v naší rodině. Gana. Co je za klišu piky, to je hlavně dneska. Povíte mi, co řeší, jak sirpit. Jdeme se proběhnout chat. To úplně na filu, jako. Aaron. To úplně nevidím na tu. Jsi chytrý pes. No, pojď něco proverem. Kroze, pojď. Já si počím chvíli psa, jo? Počkej, ale já se ho nejdřív musím odčipovnout, jako by zpátky. Aaron, stoj, já si musím zprávě párovat telefon s tebou znovu. Nemám nový telefonní číslo. Mně se tam to rozbilo. Tak, dobrý. Můžeš běžet. Dobrý, já se počím. Aaron, pojď. Kroze. Díkej. Teďka ček. Neo ček. Ahoj. Píčo. Já. Aaron, pěkně, pojď. Pěkně. Zavřete za Aaron dveře, prosím. Ten dveře, jestli víš. No, máme otevřený. Tak prý, otevřený. Máme otevřený. Dobré. Kouzlo. Aaron, tam do toho baráku. Zkus se proběhnout po zahradě. A pokud někoho vidíš, tak pak dojdi a štěkni. Rozumíš? Prdele. No nic, to ještě doučíme. No neumím to, že jo, musí mě to naučit takovýhle věci, vole, ale ne to, vole. Dobra. Zdrám. Třeba něco přejede? Ne. Aaron se už bojí aut. Kdyby mohlo být lidi, kámo? Počkej, já si podívám na telefon číslo páničky. Alice? Chce kde skopírovat? Dole co? Jo. Proč běžíme potom? Po chodníku, vole. Když už to zapíná, podle mě je to možný. Aspoň vyzkoušíme, jak bude fungovat ta GPSka, vole. Umíš si vrátit se dom? No, neumím. Už ani teď nevím, kde jsem, vole. Takže pohoda docela. Chtěl potkat nějaký lidi. What the fuck do GRP? Je tomu tak, Enter, je tomu tak. It is what it is, my man. It is what it is, you know, it is what it is. Kam poběžíme? Můžeme se snět ve spoče. Best in Los Santos, nice. To byli tak blízko! Oni nešli po mně? Pohoda. To je PD auto? Jdeme pochcát. Mám pocit, že před autem... Jo, už ho vidím toho psa, ježi, já jsem koko, jo, teď viděl. Čau, ty jsi tu sám. Počuvaj, já ti nechcem nic spravit, doufám ani ty pně, hej, já jsem tu přišel běry, tak aj buď ty v čile. No, dobře, sadl jsi si to pěkně. No, dobře. Takže, počkej. Rypíš psa, čtvrtý den, kom. Aaron, no, pozrieme sa, Aaron, či si v dispeči, alebo psi sú v dispeči, tak zistíme. Počkej, to zvládneme, počkej. No, jasica, no. No, to som teda koľko je v meste. Zdravím. Dobrý deň. Aaron, ne? To je váš pes? Áno. A čo to robí pes majiteľa? No, dostala mi utekla, ja sa omlouvám. Ještě, že má čip a že mám, já jsem se ho našla. Se ho omlouvám. Dobré, nech se to tam viackrát neopakuje. Určitě se to opakovat nebude. Co to jako mělo být, Aaroni? Majte se, dovidění. Jo, mějte se. Pojď za mnou. Když jsem zamknul auto, no. Pojď za mnou, šup. Sedni si. Tohle nesmíš dělat, ano? Už víckrát nebudeš utíkat. Bez země nesmíš nikam. Ano, pokud ti neřeknu, že někam má žít. Nebo s někým, tak nebudeš odcházet sám, budeš držet mě, ano? Budeš u mě. Pojď do auta, šup, naskoč. Tohle se nedělá, Rony. Spíš, že mám ten čip. Počůrat sedačky, Hypers? Mě zajímavé, jak jsi utekl, doslova. Jsi ten asi... To počurání čip, se nemá. Předělám čipy, normálně, vaše. Byste mi neutíkali. Pojď. Jak pojď, ale dostal jsem držku. Budeme ho muset fakt naučit chodit. A nebude chodit u mě. Dneska žádný piškot za tohle. No ne, kňourej.
Aby jsi uvědomil, že se to nedělá. Jsme bez piškotu, če to je v prdeli, vole. My chceme piškot? My chceme piškot! My chceme piškot! Už je po 10. vole. My chceme piškot! Já nevím, kam šla. Může pro piškot, ty. Počkej, Aaronku, já ti mám jídlo, ale sedni si. Jestli dostanem granule, tak to už hrát nebudu, čet. Co jsi to říkal Aaronovi vlastně? Že utíkal nebo? Maso! Maso je dobrý, čet, maso je dobrý, vole. To prostě uteklo, že jo? Uteklo ze zahrady. No, asi od brány se vyměnit zámky, nebo já nevím. Já přečipuju, jestli jim čipy ještě trošku. No to je jako, že starý čip vyndáš a hodíš nový? Ne, to přes... Nebo v systému překopat, no. Aby si mohlo otevřít dveře, fungovaly ty dvířka a brány nefungovaly. Tak, tady máš. Spokojně vrtí ocáskem a jí. Jdem na výlet zas. My jsme utekli do města a dostali jsme maso místo granulíče, toto beru. Za pejska, jako, že hej, dobrá práce, kámo. Chápeš? Pam pam padam, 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 padam. No one noticed? Já bych neutíkal, já se tady někde schoval, až má tlaky na svýho manžela, že jsem se někde ztratil. Třeba jako tady, víš, jako na vyhlídku, chápeš? Počkáme tady. Do bazénu a pejsi nemí plavat tady ve 5M-ku, takže to neklapne, chat. Asi mě viděl. Myslíte, že mě najdou, chat? No, piško, drobnil si people leave through. To by museli reálně vidět. Když jsme si jim schovávali na močileru v keřích, tak repeli, že nás nevidí. To jsou fakt kamo lidi, kteří už mají na repenu, vole, tisíce hodin, víš co? Oh, sa nebojí ze schodu. Haló. A jo. Sa nebojí ze schodu. We had only one job, chate. We had only one job. And we fucked up. Mám pro vás dobrou zprávu. Pes sa nebojí ze schodu. Jo, zešel schody normálně sám. Jak je zahrada, tak... Napravo, co jsou ty schody. Zešel ale iba kúsek, jakoby. Aha, tu zešel sám. Kam zase jdeš, Aaron? Nikam nepůjdeš. Podle mě si to ani neuvědomil, bo já nevím. No, jsi jednou tak, žádný utíkání. Nebo dostaneš vodítko a budeš na vodítku. Jo, no, tu zahraní zahrabe potom, doufám. Ty to máš, prostě zase. Pes prostě hrabe. Pes něco zase vyhrabal. Může takhle na travu vyhrabat, ne? No podívej se, co vyhrabal. A nekoukám už, já už mám strach, že to bude zase nějaká mrtvola. Šperháky, to bude, se sebrali u nás na zahradě šperháky. A ty, zlobilo, zlobíš. No zlobíš, utekl jsi a nepočkal jsi na páničku. No, nekruť tu hlavou moc, ty moc dobře víš, co jsi provedl. Utekl jsi ode mě. No, ano, zůstaň u mě a nikam neutíkej už. Jo, budeš u mě. Až to vytí? Tak, hodnej, pojď. Jo, od něho. Můžete zkusit trošku, můžete ještě zkusit, jestli byl podvel, ale on bude ví teďko. Já potřebuji nutně něco zařídit. Co to je? A já to vím. Počkám úplně, nech zabere psíka na chvilku. Aj. Bude kozlík ze Šreka, ne? Že budu mluvit za psa. A nic, čas zdrhnout. Kdo přijel? Co je tady? Ne, ne! Oh. Našli jsme cestu ven, chat. Ale už si je pro mě, vole. Aha, co děláš? Živí si teď, jak se sem dostal? Zase? Jaj! A dost. Pojď sem. Sedni si, ty mě dobře poslouchej. Za ten plot nebudeš chodit. No, já ti to ukážu. Nevrč na mě, kurňa. Nevrč na mě. Mi spíš řekni, jestli jsem dostal. Pak by mě to zajímalo. Nic, změníme kódy na bránu a na dvířka, abyste se nemohli dostat. Budete chodit jenom na zahradu. Skonkuje, jestli nikdy neprolezete normálně. Z ty zahrady se dá prolíst? Vidíš tu bránu tady přede mnou? A ty dveře? Za těma můžeš být. Ale tady, jak jsme, nesmíš být. Takže za bránou být můžu, ale před bránou ne. Ale z jaký strany, vole? Tady můžeš běhat, jako jsi běhal do teďka a nebudeš chodit mimo plot. Doslova tam, kde stojí páníček a strejdové, tak tam můžeš být. Jinde ne. Jasný? Pojď. Aarone. Aarone, sedni už.
Tak, a pojď. A jdeme, budeš na vodítku, když neumíš poslouchat. No, nekňourej, co vrčíš? Nevrč, se ti to nepomůže. A dneska si bez piškotu, že žádný piško neostaneš. No, si vrč jak chceš. Nevím, co mu dneska je. Aaron, sedni. Nepotřebuješ ženu? Aaron, sedni. No, proto. Tomu řekl, že dneska piškota ale nedostane. Že tak to jo? Doslova za to, že mi utekl někam do města, jel jsem pro něj a měl opojit za to, že jsme zdrali, vole. Nevím, jestli tam dostal, teď mi uteklo zase ven. Zajímavou, kudy utíká furt. Necháš to vodítko? Víš, proč jsi na vodítku? Abys neutíkal. Jauha. Au. Takže tak to, Aaron, ano? No, jsi hodnej, opravdu. Kam ten se plazí? Tak já jdu pochcat. Pojď sem, Aarone. Ty kokot, kdo se ho chcete? Aarone. Sedni? Že ty kokot ho má ochcává. Já mám chodil znovu pochcat. Píško za počurání. Tak pojď. Pán dal doby mu ponožku, době volný. Aarone. Buď hodnej, prosím tě. Já nevím, jaký půl je chceme naučit. Sednout v žumí. Aarone. Aarone. Zas kšíkec jsem při něm. Já ty. Aarone, ke mně. To má větší močový mechur, jak ty sténa. Tak sedni. Šikovnej. Tak, je šikovnej. Hodný Aaron. Tak. To je piško to za utíkání? To ví ještě. Nevím, teď už mi jdu. A lehnout si víč, ne? Jsi tamhle to za týpka v tom modrým, vole, vůbec? Nevím, jestli si mi lehnout. Aarone, lehni. Hodný Aaron. Vrtí ocáskem. A bere si. Hodnej. Piškoték. Jsi se mnou, jo? Aaron, tak jo. Chtěl jsem mu povídat, keby něco křičal, až jak on nebude na vysílačky, jo? Jo, křič, křič pod vodou. Dobře. Však může blububububu, může tak, hej. To je ono. Vidíš, jak hezky se nosvíš, Aaron. To naučí, bude silák. No to ono ne, bude vytrénovaný. Koliko má vlastně měsíců? To, kdybych věděla, ti to řeknu. Na veterině to nevěděla zjistit. Kola se to zjistí, a zatím jsem tam s ním pořád nebyla. Jenom včera, že ho ošetřovali. Ne, já jebem furt hubu do té trávy, jakoby. No, nevadí. Nežer tu trávu. Už nemůžu, ty ono ani. Aua. Promiň, Bouka. Měl jsem ho. Aje. Aaron, stačí. Aaron, stačí, sedni. Hodný Aaron. V pořádku, nic se nestalo, ano? Bouka mi páničku. Do trénovací lesa. V pořádku, nic se nestalo, ano? To by bylo radši, kdyby ten pes nedával nic. Žádný damage upřímně, ale kvůli kinejnicu asi nepůjde. Tak. Kdy ho dáváš, tak tě ignoruje a kdy ho hledaj po celém mostu. No čem strýda, prosím tě, mám od tebe zmeškaný telefon. Prosím tě, Aaron rozkousal baťoch. Co jsi se provedl? Rozkousal baťužek. Jak jsi mohl rozkousal baťoch? Mě zajímalo, kdy se zbudí ten zbytek normálně. No. Mě to repečko za toho psa fakt baví, že to je v prdeli. Že teď můžeme dělat cokoliv, můžeme dělat legál, můžeme dělat nelegál, můžeme rpít za pejska na čel. Máme funny hair, kámo. Jak ze mě, doslova, to muselo. Ha! Aaron gone. Kámo, potřebuji vylíst tady, počkej. Otočka, prvně. Lezu tady nebo ne? Mohl bych. Počkej, já to zvládnu, chat, věřte mi. Nevšimla si mě, čeť. A tady je víc možností tady přeskočit, koukej, tady to taky. A tady to možná bude víc safe, kámo. Aaron, jak noze. Já tebe neposlouchám, zmetku. Noze. Tohle se nedělá. Nebež utíkat. Ale ukázal jsem jim spot, že? Zdravě, jak to budu repit. Pojď. A u nohy. Ten zvuk je z Minecraftu, jo. Pojď u nohy, pojď. Tady půjdeš vedle mě. Pojď ke mě. A půjdeš vedle mě. Nejdeš další místo, je? Tady bude hodně slepých bodů, vole. Čekej.
Kam běžíš? Stůj. Poslouchej všechny, nejenom paničku, musíme simpičet. Jdi z vody, jdi, o tom je RPčko, ne o simpeníčet, či? Pojď se mnou. Jo, může poslouchám, to novoris. Musí se nepsí ženu, kam mojí kamarádka má fenku. Jsem zjistil. Proč je to nějaký malý pes, který ho roztrhnu, vole. Protože dnes, že ty zbýjí dva psy spinkaj, protože dneska bych asi, nevím, jak byste mi utekli všichni tři, co bych dělala. Jdem nejdelší slepý místo, čat. Což vezmu tudy. Chceš na procházku dneska jít? Tam na výlet, Aaron? Chceš na výlet se mnou? Tak pojď. Pojď, já se převleču. Tak. Aaron, pojď mi. Teď jsem Aaron. Si odemkl. Noze. Tu vola. Tak ten outfit. Tu pojď. Vola. Tu vola. Přemýšlím, že ho vezmu. Jak se to, kde to tam je? Ne, nechci odvodňovat RPčka, měla bys mě registrovat. Jdeme, no. Já zapomněla, že ještě jakoby nemá registrovaný ani jedno. Já to nechci ovlivňovat tomu odsečku, ale ať když někdo chytí, musím psát ten jméno, ať si to najdou. Proč já? Užívej. Ty jedeš se mnou, ty. Sedím předu a bude vzadu, hej, čeč. Musíme na policajty, že jo, na stanicu. Tak nechce. Já jsem tam zůstala trávila půlku času. Tupí policajti. No, my jsme všichni tupci, mě připadají. Ty, co to řekla? Zase jsem ještě nepotkala PDčku, který by byl v pohodě. Asi. Já jednoho. Takže já jsem tupec? Ne. GG, rozvod moje. Přeci, že za chvilku uvidím za sebou, protože jezdím na červenou. Zbýdy, ona řekla všichni. To bude jako celý sbor. Dobrý. Tak pojď. Sedni si. A čekej. Já potřebuji vodítko sebrat. Adios. Arone, sedni. A nebudeš hodnej, nebudeš vrť. To jo, co je žavej. Sedni. Dost, klidu, nebo jsteš náhubek. Nechci náhubek. No nic, tak zkusíme jinam. Pojď, Aron. Hop. No mi neotevřela dveře. Šepte se, jako, pojď nevnitř. Tak mi otevřena. Otevřel ti druhý dveře. Tak jo, no. A ten mě otevřel ty zase druhý. Otevřel ti obojí pro jistotu. Jednoduché, ne? No ta mávku je vevnitř to nikdy, vole. Trošku jakoby jeden usnul, že jo? Počuj, co to bylo za ráno? Když si dojela. Počuj, co to bylo za ráno? Žádný nevím. Vůbec nic se nestalo. Hej? Ne, vůbec nic se nestalo. Vůbec nic se napravá do zdi, ty vole. No to je. A? Senátor Sary. No to je americká jeden. Klasik. Jakoby, jestli jedeme na šerifskou stanici, můžeš mi označit, co šerifskou stanici? Jedeme na šerifárnu, na. A nerád chodím. Protože na Vespuči nikdo nebyl. Okay. No, já tam musím. Ne? Ano. Tam zase bude Dick s modulárkem, no, ty kde jsi ty? Já pokoušu zase. Já pochču. Tak já pro tebe jedu, vezmeš si tesáka a jedeme na šerifskou stanici, protože policajti absolutně nereagujou. Se vidím, když tam nikdo není. No, tak já už mám Briana v autě, víš? Půlka, jo, ale jsme v půl. A do hva? Dojedeš za mnou, nebo? Je tak, přesně tak. Dojede. Ačkej, já si musím připlout tady to. Ach, jsem druh. Vítej. No, to jsem tuli, tuli. Dvere a on sajbal na toho druhého, no. Ty se jako sedni. Dobre, jde si na vodítku. Nechci vidět toho despačit. Aaron, jak je mě? Jde na vodítku, haha. No, však ty budeš ne, taky. Ne, vůbec to ne RP. Super, super. A ještě si s tou musím spárovat čip znovu. Tak pojďte. Vodítka nejhorší, hej. Ne, no. Ne, vrč, Arone. Hal, to čau. Ne, já jsem to tady nevím. Untero, kaot, untero. Toho. Aaron. Dobrej, sedni, Aaron. Vy si sedněte, co chcete? Ano, potřeba bych je registrovat, že jsou oba dva moje. A co, jsem veterinář nebo co? No tak jakoby, že jo, aby mají čip, tak jakoby chtěla bych registrovat spíš ty čip, kdyby náhodou měli, kdyby je našli. To bych na Vespuči, tam je veterinář. No, na Vespuči jsem byla a nikdo mi nereagoval, tak proto říkám, jestli by se mohla sem. Tak můžete zpátky na Vespuči, já vám tam pošlu kolegu. Pošlete mi tam kolegu? Výborně, jasné. Děkuji. Bude vás tam čekat určitě. Dobře. Jo, tak se úplně největší pejt. Tak děkuji. Naskle. Šup. Tak tam v životě nikdo nebude. On nerepuje, že jsem zase Brian Pereme k na motorce? Velmi tetka na Briana, já ho zastřelím. To vodítko je nejhor... Proč jsem v kaktusu? Myslím, že musím zemlou navěřit. To tady fakt p***zivá, vypadám jak veterinář nebo co? Pojď. Čo, někdo navezl auto, kámo. Šup, jeden? Jdi šoferu. Ne, šoferu, já řídím. Druhej, šup. Já jdu tady. No, šoferova nebudeš. Kurva.
Šup. Ale protože to chápe ty naše náznaky, vole. To si jich rychle registroval. No, musíme tam vespučit stejně. Co pak by nás zaregistroval. Děláme vespuči. Ne. A my máme interakci s těma lidma takhle. Reagoval, že jo? No, on teda nás zastaví. Takže mi tam pošli na to? On byl nalevo. Jestli nás zastaví, tak ho budeme pokousat. A jde za náma. Ten šerif posraní za náma, že ne. Šerif nenávidím. Ty robíš srandu, ne? Co? Já se jdu zastřelit. Klid, že nemám navodítku, oba další jsou připoutaný. Musím asi navodítku. Až je k tomu připoutaní. Mají to vlasity, takže v pohodě. Já se z toho poseru, z toho člověka. Komo tyho vlasy, to je úlet. Dobrý den, Lutheran Barrington, LSSD, poprosím vypro motor. Jak jsi ty své kvalité na dne? Patrik je zadává. Na sebe už se radši neptám, ty vole. Protože zastávám, já jsem se zeptal a mě řekl, že jsem jela. On povídal, je tebe vozidle, tak jedeme, ne? Neřekl, jeďte. Tak nyní ještě změřím propustnost vašich skel. Víte, jako dopravního přestupku jste se dopustila? No bohužel se nejsem vědomá. Nezastavení na stopce. Tak stopka. Tak, skla mi ukázali, že máte pure blacky, tak vás... Skla mi ukázali! Tak přesuneme se ke krajnici, poprosíme i ostatní pasažery, aby si vystoupili z vozidla. No, kdo se vám vytáhnu ty psy? Já bych je tam nechala vývámo. Já jsem na vodítka, musím jít s ní. Tak přesuneme se zde. Počkejte, jo, počkej, já si jakoby... Pojď sem, Aaron. Aaron sední. Toho psa si vem tak sobě. No a co asi se snažím? Ale on má averzi, jakoby proti použiju uniforma. Sední. Dobrá, no, momentálně se píšu oznámení o vašem přestupku, následně vás poučím, zabudete s přestupkem. Skočíme po něm, kámo, jak to budeš sepisovat? Dobře. To je debilní. Na něj? Jako na nás jebe. A on má od ní všechno a to bude napadení a kámo, bude to řešit strašně moc. No, to je pravda. Tohle bych radši nedělal u Untera zrovna. Už jaký je Unter, ale on tě dokáže vyhrotit. A tím, že vozidlo je technicky nezpůsobilé, bude na místě odtaženo. Poprosím, abyste se tady sehnali alternativní odvoz, případně došli pěšky. Na zaplacení, pokud ty máte 7 pracovních dnů, můžete nyní pokračovat již 4. Tam je autodílně, tam můžeme zajet. Tak pro ně, jo. Těch už těch šerifů já to neznášám, fakt. Nic, tak jdeme pěšky, no. Já nevím. Jdeme na vespuči pěšky, na sklem. Pojďte, kluci. Aaron, pojď. Zaštímu to kokotovi.